kolimátor a za to magnifier, anebo optika s variabilním přiblížením. No, myslím si, že to je celkem záludná otázka a proto se dneska podíváme na pár faktorů, které v rozhodování budou hrát roli a které si myslím, že při vybírání určitě stojí za zvážení. Jak se všichni máte? Vítám vás na mém kanále. Vítám vás u tohohle dvouminutového typu. Pro ty, kdo mě neznají, tak já jsem Honza a dneska si řekneme, co stojí za zvážení při výběru, jestli kolimátor a magnifier, nebo jestli variabilní optika, neboli optika s variabilním přiblížením, takzvaný LVPO, Low Power Variable optik. Rozebral bych si tady takový tři možný setupy. E, jeden bude čistě kolimátor, za to magnifier, druhý potom bude čistě jenom optika bez žádného offsetu a třetí bude právě optika s ještě bočním mikrokolimátorem na offset. Řekl bych vám tady takový plusy a minusy každé téhle sestavy. A vy si to potom musíte sami zvážit, co pro vás bude nejlepší, protože určitě se nedá říct, že pro mě bude dobrý tohle a je to dobrý pro všechny. Nikomu tady zase nechci spát svůj názor, opravdu chtěl bych jenom schrnout fakta, schrnout takový plusy, minusy a opravdu musíte to pak zvážit sami a tohle vybírání je to strašně moc o kompromisech. Ani tohle není pro mě jednoduchý říct, co je dobrý pro mě, i já jsem musel udělat ve svém vybírání nějaký kompromis, že sice bych třeba na něco bylo lepší tohle, ale na něco je lepší tohle, já víc dělám tohle, takže proto beru tohle. Určitě chápete, takže bouchnem dvě minuty na stopky a jdem to odpálit. Takže co se týče kolimátoru a za to magnifier, tak výhody a nevýhody, tak definitivně celý tenhle setup bude mnohem lehčí, než když budete mít optiku. Ty optiky jsou opravdu těžké a s mým kámošem jsme to zkoušeli, že jsme si vlastně vzali váhu takovýhle variabilní optiky, přidali jsme to na svoji zbraň pomocí závaží a potom jsme zkoušeli, jaký to je rozdíl oproti tomu, kdy máte jenom kolimátor. Samozřejmě odečetli jsme od toho tu váhu toho kolimátoru, aby to prostě celkově sedělo. Každopádně Opravdu je to hodně znát a ta váha bude tady v tom celém rozhodování podle mě hrát velkou roli. Další výhoda tohohle setupu, kdy máte Red Dot a Magnifier, tak je to, že to je mnohem odolnější setup, než když budete mít optiku. Optika je podle mě mnohem víc náchylná na jakýkoliv rozbití než tohle. Další výhoda tak je, že prostě Magnifier, když nepotřebujete, tak ho dáte prostě pryč, takže ho nemůžete rozbít, Nepřekáží vám tam a nepřidává vám tam tu zbytečnou váhu. Takže to je další výhoda. A potom další výhoda je, když chcete to mít hodně vysoký, třeba 2,26, tak jsou montáže, které vám to dají i do takhle vysoké vejšky. ve srovnání s optikou, jenom s čistě optikou, tak si myslím, že ten přechod bude určitě rychlejší než u té optiky, kdy tam budete zoomovat vlastně třeba z 6 na jedničku, tak tady když jenom ten magnifier odflipnete, tak to bude určitě rychlejší přechod, než když budete mít jenom čistě optiku. Teďka ty nevýhody, tak je to určitě nevýhoda v tom, že máte čtyři plochy. Máte vlastně tady jednu plochu, Tady druhou plochu a potom na magnifieru. Tím pádem se vám tam dostane mnohem víc bordelu, než když budete mít čistě jenom optiku, která má dvě plochy. Musíte na to víc koukat, víc to čistit. Když prší, tak je to opravdu víc náchylný na to, že dostáváte bordel na čtyři plochy. Tím pádem to potom zhoršuje kvalitu obrazu. Celkově se ta kvalita obrazu, tak když budete mít red dot, zatím magnifier, je to horší než u optiky. I co se týče zaměřovací obrace, přece jenom optika má ten zaměřovací obracec uspůsobený víc na to, aby to střílilo na větší vzdálenost, takže co se týče použití na větší vzdálenost, tak tohle bude určitě horší. Zase co se týče použití na uh, krátkou vzdálenost, to jsem zapomněl říct u plusu, tak tohle je podle mě lepší než právě optika. u mínusu bych ještě určitě rád řekl to, že ten zoom s magnifierem bude menší, teďka už se dělají i nějaký 5x magnifiery a 6x magnifiery, každopádně ještě to není moc zkoušení. takže to vám neřeknu, jestli už je to srovnatelný nebo ne, každopádně když máte optiku 1 k 10 nebo 1 až 10, 1 až 8, tak stejně na to ty magnifiery nikdy nedošáhnou a hlavně na to nedošáhnou tou kvalitou, toho obrazu, té optiky. Takže na delší vzdálenost bych rozhodně šel do optiky. Každopádně, co se týče nevýhod optiky, tak za mě definitivně ta váha. Opravdu optika váží mnohem víc než čistě kolimátor. Je to optika plus ještě k tomu musíte mít nějakou montáž, takže to jsou opravdu věci, které tam tu váhu přidávají. To jsou velké nevýhody. Potom rozhodně ta optika je méně odolná, než když budete mít čistě kolimátor s tím magnifierem a ten přechod bude pomalejší, no a potom taky nemožnost toho, že v nočním vidění budete mířit přes optiku. Když to u kolimátoru je to možné, je pasivně možný mířit přes kolimátor, když to u optiky, tak sice někteří výrobci říkají, že jo, ale od lidí, co to zkoušeli, tak po celém internetu je to, že to prostě zatím nejde, nebo že to je prostě opravdu hodně moc naprt. Výhody optiky, tak lepší kvalita obrazu, lepší zoom, lepší obrazec a celkově to použití na dálku bude prostě mnohem lepší. A teďka přejdeme ke třetímu setupu, což bude právě optika a k tomu ten boční kolimátor, což bychom mohli říct, že to spojí všechny výhody těch obou dvou a bude to úplně nejlepší a úžasný. Tak no na jednu stranu jo, protože bude to mít dobrý použitelnost na blízko, kdy vás mě vlastně jenom třeba rychle přehodíte na ten boční mikrokolimátor, tím pádem na blízko nebudete muset zumovat zoomovat s optikou, ani od magnifier, takže ten přechod bude opravdu hodně rychlej. Myslím si, že to použití bude dobrý jak na krátkou vzdálenost, tak na dlouhou vzdálenost. Takže to by byly takové hlavní výhody tohle setupu. A teďka ty nevýhody, tak definitivně bude to ještě těžší než samotná optika, což je opravdu na a už to bude opravdu hodně těžký. A potom samozřejmě ten celý setup je docela dost komplikovaný, takže když tu pušku chcete mít třeba s tím, že ji budete dávat do batohu, budete ji potřebovat rychle vytáhnout. Je tam možnost, že když máte offset kolimátor, že se vám to zahákne. Když budete mít mikrokolimátor nahoře, taky je možné, že se vám to někde zahákne. Neříkám, že když budete mít čistě kolimátor a magnifier, tak ne. Každopádně chápete mě. Prostě ta šance toho, že se vám to zahákne, tak je vyšší, protože celkově je to takový víc komplikovaný setup potom určitě ta odolnost, tak zase je tam ta optika, která není tak odolná, to je rozhodně nevýhoda a pak velká nevýhoda je ještě cena, protože tenhle seda bude definitivně nejdražší a bude hodně, hodně přes oba dva, ty, co jsme zmiňovali předtím. A ještě další věc, co bych rozhodně u tohohle já zvážil, je to, že je to takový trošku komplikovanější i na to, co vy s tou zbraní umíte. Celkově myslím si, že na ten trénink, na to, jak člověk s tím hodně bude trénovat, jak se s tím bude učit, tak co se týče těch vlastností, které vy na to musíte mít, abyste s tímhle setupem byli dobrý, Jsou, je mnohem vyšší požadavek, než když budete mít čistě jenom třeba magnify nebo čistě tu optiku. Je to přece jenom jednodušší než takováhle krásná sestava. Mě by to samozřejmě taky lákalo. Každopádně teďka bych vám řekl, co je týče mého rozhodnutí, a ještě bych vám chtěl říct, že berte to tak, že opravdu moje zkušenosti s tímhle nejsou mám zkušenost s magnifierem a s kolimátorem, to jsem na svý pušce měl a teďka jsem se rozhodl, že budu pořízovat další magnifier, každopádně co se týče optiky, tak zkušenosti nemám a chci vám to tady prostě takhle na féra říct, každopádně spousta z vás mě psalo o tom, proč jsem se rozhodl pro magnifier, kvůli čemu jsem se takhle rozhodoval, a prostě jaký faktory v tom hrajou roli, takže jsem vám to tady chtěl takhle schrnout, jsou to takový všeobecní fakta, který si myslím, že jsou jakoby jasný. Každopádně jsem chtěl, abyste to měli pokupě. Dám vám do popisu videjko, na který vám rozhodně se doporučuji podívat. Je teda v angličtině, ale je to skvělé video právě o tom, jestli kolimátor s magnifierem nebo jestli optiku. No a já když jsem to zvažoval, tak strašně moc by mě lákalo mít low power variable optik a na offsetu mít nějaký mikrokolimátor. To by mě lákalo strašně, strašně se mě to líbí hlavně. Každopádně cena, váha, jsou dva velký faktory, který moc, moc hrajou proti tomu. Opravdu by se mi to líbilo, ale rozhodl jsem se, že bych šel znova do Magnifieru. Magnifier svůj jsem vlastně prodal, protože na něj předtím Nebyla montáž na výšku 2026 a nechtěl jsem pod to dávat uh, riser plate, chtěl jsem mít montáž, která se bude sklápět dolů. Každopádně uh, teďka nově uh, Unity Tactical tuhle montáž udělali, takže bych se chtěl podívat právě na uh, nový Magnify, co teďka vyšly od Vortexu ten 6X. Slyšel jsem, že úplně to není vončo, ale co mě mnohem víc zajímá a co bych tak jako bych chtěl hodně teďka vokouknout, uh, tak je právě 5x magnifier od Iotechu, takže to by asi bylo co se týče mýho rozhodnutí a rozhodl jsem se na základě prostě těchto věcí, co jsem vám tady říkal, tak nějak jsem to zhodnotil, že pro mě přece jenom střílení do nějakých 50 metrů je mnohem důležitější než nad 50 nebo nad 100 a myslím si, že jestli pro vás je střílení taky do 50 metrů nebo do 100 metrů důležitější než na větší vzdálenost, tak bych definitivně šel do uh, setupu čistě uh, red dot. A potom, když budete chtít mít, mít tu možnost střílet i na větší dálku, tak tomu ten Magnifier je výhoda, že prostě můžete ho sundat a zase budete mít takhle krásný, lehký, jednoduchý setup, což mě nakonec poměrně vyhovuje. I když ten Magnifier se mně líbil, tak nemí to tam je taky fajn. Jinak tohle by bylo všechno, co se týče tohle videa. Vemte si z toho informace, které vám budou prospěšný a opravdu to rozhodnutí finální je na vás. Já vám moc děkuji, že jste se koukali na tohle video. Budu moc rád, když hodíte like a hlavně, když napíšete komentář s vašima důvodama nebo jak jste se rozhodli vy, co máte na vaší zbrani a když přihodíte nějaké další zkušenosti. No a ještě jednou moc děkuji, že jste se koukali na tohle video. Nezapomeňte, ať máte na svý zbraní cokoliv. Nezapomeňte pořádně trénovat a já se budu těšit zase příště. Mějte se a čus.